No, tak teď si vyzkoušíme zase jízdu v trailu. Nevím teda, jestli ta kamera nebude moc rozklepaná, jo, to uvidíme. Klepe se tady teda jak hadr nahoře, ale uvidíme, co z toho videa vyleze. Aspoň kousek. Myslím si, že to bude dost hrůza. Tam klepe opravdu jak suc. Tak jenom kousíček. A tadyhle ji přendáme jinam, že tohleto myslím, že bude hrozný.